Slyš můj hlas! Hlas člověka, jenž klesá podejhem své sudby. Těžké jako prokletí. V tvém svatém klíně, temném, hlubokém, jsou skryty zdroje neskonalých běd i slastí pro nás, tvory smrtelné. Hej, slyšíš je, jak slastně vzdychají? Slyš výkřik ženy, které ve spánku se muž chce zmocnit tebou vznícený. A děcko probuzené výkřikem, konejší matka spola dřímajíc. Slunce! Slunce! Světlo! Světlo! Mé oči unavuje těžká tma. Mé tělo ostrým chladem malátní. Jdi ženo muži po bok ulehnout. Ne, nechci ležet. Nechci spát a snít. Když ležím, černá tíha usedá mi na prsa. A uzavruli zrak. Ta obluda se sápe po mém těle. A lomcuje mnou. K temné propasti mě vleče, aby mne tam uvrhla. A já zas musím oči otevřít a hlídat ji a s prsou odhánět. A lehávat mu v noci po boku je trýzeň horší, nežli ve tmách bdít. Slyšíte rachot hromu? Boží střely zas dopadají z oblak na zemi! Hory se kupí k zemi! Titáni je slézají! Tam obr stohlavý se vzpíná do výše! Do prsou se obru zaril blesku žhavý klín! A pramen světla šlehá ze sta úst. Ubohý, mysl běsem posedlou, mu mámý přízrak bojů s titány, kterých jsme byli svědky nedávno, a nerozezná přelud od pravdy. O, Die, noví světa vladaři, my všichni, smrtelníci bohové, jsme z jedné matky. Země zrodila i vás, i nás, z plozence Úrana. Své velké bratry, mocné titány, jsme zradili, touž zemí zrozené. A když je se svým vojskem napadl, my nepřispěli, ač nás krve hlas k ním pudil. Přáli jsme ti vítězství. A co jsi s naším rodem učinil? Jsme jako stíny hádu propadlé. Jsi tvrdý, nelítostný, srdce tvé je prosto všeho milosrdenství. A lidé, my, náš celý rod, se potácí jen slepě životem ze světla do tmy, ze tmy do světla a chřadne. Pastva smrti vítaná.
světlo! Vy bídní, troufáte si pozvedat svůj hlas a žádat o milost? O, že jsem vás už dávno nezničil, všechno to símně rodu kletého, v nějž vtělila se úranová krev. A čím jsme velký die zhřešili? Proč bychom měli bídně zahynout? Jste nevědomí, nechci se k vám znát. Ani já, ani jiný z bohů nebeských. Ty plémě plazící se po zemi. Vždy ještě krátký čas, však slepotě a v bídě, nedostatku, nemocí. A potom zim! A já ti pravím, žij. Kdo jsi? Kdo jsi? Já, Prometheus, přítel váš. Mně zželelo se vaší ubohosti a proti vaší bídě nesu lék, jenž dávám žít a lepším životem. To není blesku střela ohnivá, již metá Zeus, ani boží trest. Toť oheň, bratr blesku bílého, je vlídný k tomu, kdo jej ovládá. Je služebníkem mnoha konání a plaší zimu, plaší temnotu. Ubozí, moji bratři smrtelní, jak bych vás neměl z duše litovat, když vidím vaše těla strhaná a zuby zdivočelých šelem zjizvená. Vezměte větev, trávy nahrabte a suchých bylin klestí, sneste vše sem na hromadu. No tak, ženo, jdi. Ne, já se bojím, Prometé, ne. Jsem nevědomý, jako ti to zde. Jen divná touha čehos velkého, co mělo přijít lidem z Blankitu a dát jim lepší život, vyšší cíl, mě povznášela nad houf ostatních. Já znal jsem dobře naši budoucnost, jak byla stanovena od Dia. Měli jsme žíti bídně, s vědomím, že zemřem. Dneska onen, zítra ten. Tu znalost vlastní smrti do vínku dal lidem osud. Zapomeň ji teď a doufej, doufej. Več mám doufati. Že budeš krásný, moudrý, šťastný, věčný. Chci pobýt s vámi, dokud nepoznáš užitek ohně, zvířat, bylin, vod. A ty pak ovšem poučíš svůj lid. O, dobrodinče, Bože milostivý, vstaň, vezmi pochodeň a zapal trout. Promete. Promete.
Znám, kdy je vůli tvou. Jsem připraven. Kde Prometeus má být ukován. Splň rozkaz otce svého Hefajste a k srázné skále přikuj zlosina. Je přece oheň, všeho umění zářivý zdroj, tvá ozdoba a skvost. A on jej vzal a lidem daroval. To musí před bohy teď odpykat, aby se naučil být spokojen s Diovou vládou a své lásce k lidem se odnaučí v poutech z ocele. Moci a sílo, vy jste splnili, co kázal Zeus. Mohli byste jít, nic nestojí vám v cestě. Ale já nemám odvahy, bych připoutal k té bouřné skále Boha, který je můj příbuzný. A přece odvahy si musím dodat. Příliš odvážné je nevšímat si vůle otcovi. O důmyslný synu Tchemidy, přemocné bohyně, já nerad jen tě nerozborným poutem přikovám k té skále prosté všeho života. Zde neuvidíš tváře smrtelné a nikdy neuslyšíš lidský hlas. Hele, to jsi sklidil za svou lásku k lidem. Ty proti právu lidem smrtelným si vzácné dary tajně poskytl a za to budeš tady přikován a bez úlevy. Stále navěky tu budeš hlídat skálu ponurou a často budeš naříkat a lkát. Však marně, Diův duch je neúprosný. Tvá řeč zní hladce, ale zinkot pout ji doprovází, zanech řečnění. Proč váháš, ty Hefajstos, Diův syn? Proč nemáš v zášti Boha, který je všem bohům protivný a zaprodal převzácný oheň lidem smrtelným? Nic neprospěje nad ním naříkat. A proto zanech plané námahy. Tak sevři ho již rychle do těch pout, ať otec nevidí, že otálíš. Hele, již má připraveny náramky. Obymkni jimi ruce, kladivem je přibíj pevně ke skále. Jen přiraz, nepovoluj, stiskni ho. To pouto drží pevně, nehne jim. Teď druhé sepni, bezpečně ať pozná, čím Prometeus proti Diovi. A nyní hruď mu protkni nelítostně, skrz naskrz tímto ocelovým klínem. Ach, Prometé, sténám nad tvou trýzní. Konej, co máš, mě muka neskruší. Zas váháš, nepřítele Diova,
ti líto je? Sám spláčeš nad sebou. Jen toho stíhá, co si zasloužil. A ještě přepni obruč přes boky. Vím, že to musím. Přestaň pobízet. Ne, budu nutit. Budu dorážet. Skloň se a pevně nohy sem k němu. A přibíj všechna pouta hřebíky. Jsem přísný soudce tvého konání a věrný sluha vyšších rozkazů. Je sevřen do okovů. Pojďme již. Teď můžeš si už spupně vést a krást bohům vše cené a pak dávat to svým smrtelníkům. Jak ti v útrapách teď bídné plémě asi ulehčí. Doposavat všichni tvrdili, že smudrc. Teď bys nejspíš sám uvítal toho, kdo by poradil, jak uniknout z těch pout zde k svobodě. Plankyte jasný, větry rychlokřídlé, úsměve nesčíselných mořských vln, prameny řek a země, matko všeho i vševidoucí kruhy sluneční, vás za svědky si beru. Pohleďte, jak trpím, zkouším od bohů, já Bůh. A všechno jenom promstu Diovu. Žel, žel, já nad nynější strastí lkám i nad tou, jež přijde, kdy asi skončí má muka a bezmezná bolest. A přitom předem přesně, přesně vím, co bude. Žádná strast, nic nového mne nepostihne, co bych nečekal. Ach, síla nutnosti je nezdolná. Mám tedy mlčet? Nebo nemám snad? Nemohu mlčet. Dal jsem lidem dar. A za ten vzácný dar já, ubohý, jsem tady nyní k skále přikován. Zdroj ohně, uzavřený ve třtině, jsem tajně uloupil a ten se stal navěky učitelem člověka. A za to provinění pikám teď pod širým nebem přibit okovy. Jaký to ke mně letí zvuk? Kdo se to ke mně blíží? Je to Bůh? Či polobůh? Či smrtelný jen tvor? No ať jste, kdo jste, pojďte, pohleďte, zde Prometeus úpí nešťastný, on, Diův nepřítel a bohů všech, jen proto, že miloval člověka. Ach, běda, běda, co zas to slyším? Zní šumem vzduch, jak byl by v něj lehonkých ptačích křídel šum. Ach, vše, co blíží se, mne leká již. Oheň, oheň, Prométe, nás dojímá tvůj strašný los. Jsme pany, které slodil otec Bůh. Bůh Okeanos, on ten bezbřehý. Do našich jeskyn zalétá ozvěna zvuků ran těch kolobíků.
Ach, žel. O, pohleďte a vy jste. Na sám vrcholek těch srázných skal jsem připoután a věčnou stráž tu držím v okovech. Raxos nám zastírá zrak. Ach, běda, tvůj vidíme zmar. Muží tě vydáne žalný hrát, těch železných okovů spát. Kéž bys mne srazil v podsvětní tmu, ba ještě hloub ty Olympu vládče, až pod samu Hádovu podsvětní říč, kde šklebí se širého Tartaru noc, aby z mých muk se netěšil Bůh ani žádný smrtelný tvor. Teď ve vzduchu visím žalostný věch a k radosti nepřátel trpím. Kdo z Bohu by mohl tak ukrutný být? Kdo radost by mohl své bolesti mít? Jen v Diově srdci je skrytý hněv. A mstivě on stíhá úra na krev. Kdo ví, ach, kdo ví, zda za krátký čas on, Zeus, se do prachu nesází zas. Ba, svrhl Króna, Úranova syna, vlastního otce srazil v Tartaros i Titány. A já, ač jeden z nich, jsem proti vlastní krvi pomáhal a takovou mám za to odměnu. Však nastane den, kdy Olympu pán mě bude mít potřebí a bude si přát, bych odhalil den, kdy má mu být trůn a žezlo vzato a kdo je má vzít. Nikdy už příkrých a výhružných slov jeho se neleknu. A neřeknu nic. Dřív musí mne zbavit těch ukrutných pout a pokutou splatit má bolestná muka. O, zadrž ty smělče a povolný buď. Ač trpíš, nech příkrosti, rozumně suď. Jsi příliš smělý, nezdolný. Nás hrůzou plní osud tvůj. Kdy pak by skončilo trýznění tvé, je z kamene Diovo srdce a zlé. Vyjev nám vše a vylož svou vinu. Při jakém přistih tě Bohu pán činu, že tě tak potupně a přísně trestá. Když bohové začali spor a svár o vládu nad světem, nad bohy všemi, já dával dobrou radu titánům splozeným z matky země Úranem. Však neuspěl jsem u nich. Zamítli mé chytré záměry a myslili, že budou snadno pány násilí, když užijí a mocné síly své. Leč Themis, matka má, jež zemí též se zvemi věštila a často. Nejednou, kdo předčí druhého, ne silou, lstí, ten bude vítězem, ten bude pán. Já vykládal to bratřím, ale ti si v píše ani nevšimli mých slov. I zdálo se mi proto nejlepším vzít sebou matku, zajít k Diovi. To já mu poradil, jak zvítězit. Mou zásluhou teď propast Tartaru v hlubinách skrývá Krona starého i jeho spojence. Nuž takový měl ze mne vladař bohů užitek. A za to se mi takto odměnil. Když na otcovský stolec zasedl, hned začal dary bohům rozdávat, těm tento úděl, o něm jiný zas, a udílel tak vládu každému. Však pozemšťanů, tvorů ubohých, Bůh pranic nedbal. Všechny zahladit se chystal. Nový rod chtěl vytvořit
a nikdo, kromě mne, se nevzpíral těm úmyslům. Já jsem se odvážil a zachránil jsem lidstvo smrtelné, by ušlo záhubě a nekleslo, jak kořist hádu do podsvětní tmy. Já lítost s lidmi cítil, proto jsem sám nebyl uznán hodným lítosti. Jsem trýzněn bez citu. Ach, neslavná to věru podívaná Prodia. Má srdce ze železa, z kamene, kdo necítí s tvou trýzní útrpnost, o Promété. Kéž bych nebyla, ji spatřila. A když jsem spatřila ty strasti, cítím bolest v srdci svém. Ach, ano, v srdci přátel dojista už pohled na mne budí útrpnost. A nezašel si prosím ještě dál v té laskavosti k tvorům smrtelným? Já zabránil jim osud předvídat. A jaký snašel proti tomu lék? Naději slepou vložil do srdce. To s velkou pomoc lidem poskytl. A nad to jsem jim oheň opatřil. Co pravíš? Mají tedy opravdu teď zářný oheň lidé smrtelní? Tak jest. A oheň nebem splozený je podněcuje k mnohým uměním. Pak tedy pro tu vinu Zeus... Trestá mě. A není stanoven tvé trýzně konec? Ne. Leda až se zlíbí Diovi. Měl by se s hromovládci pokořit. Věř, není jiné cesty, božský titáne. Kdo stojí stranou, nepostižen zlem, ten může jiným lehce domlouvat a dávat rady tomu, koho zlo už stihlo. Ale já jsem věděl vše a schválně jsem se dopustil té viny. Nezapírám. A tak sám si přivodil to těžké trápení. Leč nečekal jsem takový, že trest mě mořit bude na útesech skal v té nehostinné horské pustině. Však neželte mé strasti přítomné, sestupte sem a slyšte, co mě ještě čeká. Vězte vše. O, pojďte, pomozte tu strast mi snášet. Již nesou nás křídla a hbitý krok, již snáší se k tobě náš přátelský sbor. Nuž vyprávěj o svých strastech. Aj, co se děje? Okřídlený kůň se snáší na pobřeží, přidal již a jezdec seskočil a kvapí sem. Náš otec Okeános přichází. O, Promété, předalekou pouť jsem vykonal, abych tě navštívil. Mě donesl jsem perutný můj oř zařízen vůlí mou a prostý otěží. Mám soucit s osudem tvým. To mi věř. Však k soucitu mě zase nepudí jen stejný rod a krve příbuznost. Též úcta, nad jiné já tebe ctím. Že mluvím pravdu, to pak poznáš hned, neb planě lichotit není můj zvyk. No, pověs mi, v čem mohu pomoci? Aj, také ty ses přišel podívat, jak trpím, jak si stroufal opustit proud okeánu, jemuž vévodíš, i přirozené sluje skalisek a přijít sem v tu dálnou končinu, jež rodí železo. Či opravdu ses přišel na můj osud podívat jen ze soustrasti nad mým trápením? Vis, okeáne, Diův přítel jsem, jenž vládu upevnit mu pomohl a takovou mne skrušil pohromou. Ba, vidím to. A ač jsi chytrý sám, rád bych ti poradil co nejlépe. O,
Poznej sebe. Změň své způsoby. A slova drsná, ostře broušená, na ně metat přestaň. Vždyť je Bohu pán. Tam na výšinách, když tě zaslechne, pak se ti krutá zloba nynější jen bezstarostnou hračkou bude zdát. Nu, nechej svého hněvu ubohý a hleď se zbavit této pohromy. Snad se ti prostoduchá zdá ta řeč. Však ten, kdo mluví pyšně, dochází pak často takovéto odplaty. Hleď, řiď se tímto poučením, slyš a nevzpouzej se, biči. Vidíš přeci, jak drsně vládne Bohu panovník a není odpovědný nikomu. Teď půjdu. Pokusím se poznovu, zda bych tě mohl smírnou přímluvou tvých těžkých útrap zbavit. Ale ty se chovej zatím klidně, titáne. A nepronášej zbrkle prudkých slov. Jsi šťasten, že jsi dosud bez viny. Ač soustrast mít, si stroufal strýzní mou. Leč nestarej se o nic, na mne zapomeň. Buď jist, že jeho neuprosíš. Ne, je neúprosný. Raději se střes, by s touto cestou sám si neškodil. Líp jiné umíš, nežli sebe sám k rozumu vést. To soudím ze skutků, ne ze slov. V cestě mi však nezbraňuj. Já s chloubou pravím ti, že Zeus mi laskavost prokáže a z těchto muk tě na mou prosbu jistě vyprostí. Jsi hodný, to ti vždycky dosvědčím, nic nechceš pominout v své ochotě. Leč zanech námahy, to všechno zde, ať jakkoliv se budeš namáhat, ti pranic neprospěje. Nemíchej se do té věci. Nech vše s pokojem. Jsem pravda nešťasten, však nepřeji si proto, aby další trpěli. Mne tíží beztek cizí osud již rodného bratra mého, Atlanta, kde z vdálce odtud v kraji západním on stojí, na svých plecích vzpíraje sloup oblohy a země. Břímně přetěžké. Ty nejsi neskušený. Nemusím tě poučovat. Zachraň se, jak znáš. Já nynější svůj osud ponesu, až Zeus ve svém hněvu povolí. Což nevíš, Promété, je dobrá rada, že vyléčí duši hněvem churavou. Jen tehdy snaží-li se ve vhodný kdo čas nám srdce radou obměkčit a vzkypělý cit mocí nehojí. Však činí-li to někdo ochotně a odváží se toho, pověs mi, jakouže škodu ty v tom spatřuješ. Nerozum slepý, planou námahu. Mít dobrý rozum, jenž se druhému zdá nerozumným, není nejhorší. Myslí si, že i já tak chybuji. Ač rozumný se nerozumným zdám. Tvá řeč mě zřejmě odtud odhání. Tak, ano. A jen proto, aby ti snad soucit se mnou nevynesl zášť. Tvůj osud je mi velkou výstrahou. O Promété. Vzdal se tedy. Jdi a smýšlej stejně, jako smýšlíš teď. Je neklidný můj letoun čtyřnohý. Chce brázdit širé dráhy blankitu a pohovět svým údům ve stáji.
Lká nad tebou i celá zem, i bozy krví spříznění a vděčné plémě smrtelné. Hle, slyšíš z hlubin Tartaru svých bratrů hlasy bolestné? Promete! A lkají ti, kdo ve svaté se usídlili Ázii. I lidské kmeny západní. A chrabré Amazonky též, jež obývají Kolchidu. A skytský lid, a Indové, a všechno plémě Evropy. Tříští se vlny o sráz velehor a ječí, lkají, úpí, sténají. A žalně vzdychají i proudy řek a duní skrýše hlubin podsvětních. Titáne, Promete! O, nemyslete si, že z hrdosti a ze své vole mlčím. Srdce mé mi hryže úzkost, vidím-li se tak, že stále visím k skále přikován. Vám nechci tady znovu vyprávět, jak bídně žili smrtelníci kdys, ty nerozumné děti, a jak já jim vštípil rozum, mysl osvítil. O tom pomlčme. Nechci potupit rod smrtelníků, chci jen osvětlit svou dobrotivost, kterou projevil jsem svými dary rodu lidskému. Dřív hleděli a neviděli nic a poslouchali neslyšíce nic. Snů přízrakům se podobali, ach, a dlouhý život protápali jen jak slepci. Domů z cihel stavěných a slunci otevřených neznali a ani tesařství. Jak roje mravenců vždy něčím obtížených, pod zemí se zdržovali v koutek jeskyní, kam neproniklo slunce. Neznali příchodu zimy známek bezpečných, ba ani vesny kvetoucí, ni úrody včas léta. Bez rozmyslu jednali. Já jsem je teprv učil chápat to, co vidí na obloze. Ukázal jsem jim i hvězdné západy, i východy tak těžko poznatelné. Vynašel jsem počítání, skvělý výmysl, skládání písmen v slova, s jejichž pomocí si lze vše pamatovat, základ věd. A první zapřáhl jsem do jeho zvěř, aby jim pomáhala tahat, nést, konala těžkou práci za lidi. Já také křídla plachet vynašel, co hýbou lodí mořem bloudící. Hle, takovými vynálezy jsem rod lidský obšťastnil, já ubohý. A sám teď nemám žádný prostředek, jak strýzně nynější se vyprostit. Je hanebné, jak trpíš. Patrně jsi však pozbyl odvahy a pobloudil. Jak špatný lékař ochořílí sám, teď klesáš na mysli a nejsi sto najít si lék, jenž by tě vyhojil. Ach, podivíš se víc, až uslyšíš, co řeknu dál. Jaká já umění a pomůcky jsem ještě vymyslil. Kdo z lidí do nemoci upadl, byl bez prostředků. Nevěděl, co jíst, co pít a čím si tělo potírat. I chřadl, zmíral, léků nemaje. Až já jim ukázal, jak mísiti je třeba léky mírné, hojivé, jež mohou zabránit všem nemocím. Znamení ohně jsem jim ukázal, jež dříve nevnímali zrakem svým. To vše jsem udělal. A v hlubinách, co ukrývala země, zlato, měď a železo a stříbro, poklady tak užitečné tvorům smrtelným, kdo objevil je dříve, nežli já?
Abych to shrnul. Prometeus dal nebohým smrtelníkům všechna umění. Jen neprospívej lidem přes míru a pečuj o sebe v tom neštěstí. Až pout se zprostíš, chovám naději, že budeš silný jako Zeus sám. Však nesplnila dosud sudice, co určil osud, světa pevný řád, že budu tisícerým trápením a mukou trcen, nežli vyváznu z těch pout. A kdo je u kormidla osudu? Tři sudice a pamětlivé lítice. A Zeus slabší je než tyto bytosti? Je slabší. Tomu, co je souzeno, tomu se ani Zeus vyhnout nemůže. Zeus a vyhnout se? Co může jiného být Diu souzeno, než vládnout na věky? Haj, nenaléhej, nechci promluvit. Z mých úst se víc už nedovíte nic. To tajíš jistě velmi vážnou věc. O tom zde mluvit není příhodné. Já musím to, co vím, před všemi utajit. A uchovám-li to své tajemství, zas budu svoboden a prostý pout. Sladko žíti těmi všemi, radostný a vyznaděje, znal si štěstí, znáš i žád, my však trnem rvivouce pevé. Ach, nečekej, příteli, utěku, co může ti smrtelník dát? Je slepý už z matčina klínu, je chabý jak podoba stínu, nezvrátí nikdy světový řád. Ach, jiné jsme slýchali směvy, když sestru si naši si vrát, co na nebi hvězdy se chvěli. O lásce písně jsme pěli a osvěna nesla je dál. Ach, kdo se to zmítá na srázu skal? Kdo je to v okovech spjat? Co spáchal, že takový ničí ho trest? Bodá mne nebohou střečka hrot. Honí mne bezbranou, štve mne hladovou přes mořské písčiny sem a tam. O, hrůza, hrůza, ach, kam mě vede ta daleká bludná pouť? Jaký hřích odje, jaký hřích jsem spáchala, že si mne spjal jen takové trýzně a muk? Proč k šílenství mě štveš, když bolest a hrůza mne zničili již? O, zžehni mne bleskem svým, neb zemí mě zasypej, dej za kořist obludám mořským! Ty na skále, slyšíš můj hlas? Ba slyším Io, Inachovu dceru, tu děvu štvanou střečkem mučivým. Kdy s láskou rozpálila srdce Diovo, zlé srdce. Nyní pro Hérinu zášť se musí po dalekých cestách štvát. Odkud jsi zvěděl mé jméno i otcovo? Pověz, kdo jsi? Ty nešťastný, pověz to bídné. V potupném trysku a kvapu procházím hladova zemí z dolá na úkladnou Hérou. Ach, kterýže nešťastník zde trpí tak krutě, jak já. Jsem ten, kdo lidem dal oheň. Jsem Prometeus. O, ty, jenž prospěl s rodu smrtelných, proč trpíš, Prometé ubohý? Kdo připoutal tě k tomu útesu? Přál si to Zeus. Hefajstos mne přikul.
A za jakou jsi vinu takto potrestán? Již řekl jsem. Bohům já oheň jsem uzmul a daroval lidem. A za to jsem bez konce týrán a diovým vystaven mukám. Kdy skončí má strast, věru nevím. Ač jinak znám budoucnost věštit. O sily věštec, prozraď mi, kdy se již skončí mé strasti. To neznat snad bylo by lépe. Ach, netaj mi, co ještě zkusím. Já nerad bych jího tě děsil. Nešetř mne víc, než je nutné. Když tedy chceš, slyš věštbu mou. Ne, sečkej ještě, Prometé. Ne. Nechť poví sama o svých osudech. O strasti ostatní zví od tebe. Ty, Io, vypravuji jim nyní vše. Vždyť jsou to sestry tvého otce, věz. Však stojí za to vyplakat se tam, kde rádi pro nás slzu uroní. Já povím jasně vše, oč žádáte. Ač cítím stud, když musím vyprávět o bouři kruté, bohem vzbuzené a zkáze krásy, která postihla mne nebohou a netušící nic. Vidění noční stále vcházela v mou dívčí jizbu. Řečí úlisnou mi domlouvala. Dívko blažená, proč zůstáváš tak dlouho panou, ač se nabízí ti sňatek převzácný? Je střelou lásky Zeus poraněn a ta ho pálí. Touží spočinout v tvých pažích, dívko. Loži Diovu se nevzpírej a vyjdi na venkov. Tam zhlédni stáje, stáda otcova a utiš touhu v očích Diových. Takové sny mne, dívku nešťastnou, soužily noc co noc. I sebrala jsem odvahu a otci vlastnímu jsem řekla o těch nočních přízracích. On rozeslal hned četná poselství a ptal se Boha v Delfách, v Dodóně. Chtěl vědět, jak by bohům nebeským se slovem nebo skutkem zavděčil. Však sluhové, když přišli, hlásili tajemné věštby, zcela nejasné a nevysvětlitelné. Konečně však jednou přišla Inachovi zvěst. Ta ukládala, přísně kázala, aby mě vyhnal z domu, vlasti též, a nechal bloudit. Otec poslechl, z domova vypudil. Vyhnal mne z vlasti. Nerad to učinil. Nerada šla jsem já. Diův to příkaz byl a marný každý vzdor. V tu chvíli se mi rozum pomátl i podoba, jak zaříte, rohy mám. A v kravku změněnou mě střeček pobodl svým ostrým zobcem. Já pak šílená jsem uháněla cesta, necesta. Však marně utíkám. Vždy znovu bodána jsem střečkem. Stále z kraje do kraje jsem hnána bičem božím. Slyšeli jste vše. Ty mi pověz, můžeš-li, mé příští strasti. Nic mne nelituj a nechláchol mne slovy lživými. O hrůza, přestaň již. Nikdy a nikdy jsme nečekali, že uslyšíme takovou zvěst. Jaká to muka? Ach, srdce mi puká. Krvácí sluch a zlomený duch. Ty sudbo, sudbo zlá, já trnu nad strastmi dívky. Aj, naříkáte, strachem trnete. Přes příliš časně říkám vám,
Běda, až uslyšíte i to ostatní. Mluv, vyloší to. Chorým bývá milé, když vědí předem, co je bude bolet. Co jste si přáli prve vyslechnout, mohl jsem sám vám jasně vyložit. Vy jste si přáli zvědět to dřív z jejich úst. Teď slyšte dále, jaké útrapy má ještě snášet z hněvu Héřina. O, Ína chovno, vlož si do srdce má slova. Poznáš konec pouti své. Své kroky obrať odtud nejprve k východu slunce, v nezoraný kraj, a přijdeš k zemi skýtů kočovných. Ty se jim nepřibližuj, obejdi ten kraj a ubírej se čile k pobřeží, kde divý příboj bije do skalisk. Pak musíš překročit i temena Kavkazských hor a kráčet pak dál na jih, kde je Amazonek voj. Ty ženy cestu velmi ochotně ti ukáží a k šíji Kymerské se dostaneš, jež leží na sever. Tu přejdi. O tvé pouti tam se navždy slavná pověst uchová. Ten průliv bude kravým brodem sloud a řekové ho nazvou Bosporem. Pak opustíš již půdu evropskou a vstoupíš na asijskou pevninu. O, dívky, nezdá se vám bohů pán a vladař ve všem stejně násilný. Měl touhu pomilovat ženu smrtelnou, on Bůh, a takováhle odměna jistil. Bloudit světem. Trpkého se ženicha ti, dívko, dostalo. Co z dosud slyšela, věř mi, to je celé trýzně sotva úvodem. Ach, běda, běda mi! Zas naříkáš a vzdycháš, ale co pak učiníš, až zvíš i další zla? Jak? Předpovíš ještě jiné strasti? Na čí je mi tedy život? Nemám se z té strmé skály tady vrhnout hned, tam dole hlavu o zem roztříštit a zbavit se tak všeho trápení? Je lépe rázem život ukončit, než celé žití snášet útrapy. Strast mou bys asi těžko snášela. Mně není dána osudem. Ach, smrt. Žel, že jsem nesmrtelný, nekyne mi žádný konec, dokud nebude své moci zbaven Zeus ukrutný. Což může snad být svržen z trůnu Zeus? Ten pád bys asi ráda viděla. Jak ne, když trpím vinou Diovou? Tak já se jí mohu ti to potvrdit. A kdo ho svrhne z vladařského stolce? Sám sebe svrhne. Jak to? Mluv! Netaž se na nic, to nesmím vyjevit. Milenka jeho syna porodí, jenž bude svého otce silnější. A nemůže ten osud odvrátit? Ne, nemůže. Jen já bych dokázal tu věc. Však musel bych být zproštěn pout. Kdo tě jich zprostí proti vůli Diově? Z tvých potomků to jeden učiní. Co pravíš? Má tě zprostit toho zla můj syn? O, ne. Až pozdní, 13. v tvém rodě potomek mne vysvobodí. Tu věštbu není snadné pochopit. A proto nechtěj ani zvědět už své další strasti. Neodnímej, ach, naději, kterou jsi mi nabít už. Buď Prometé dobrý, laskavý. Té dívce pověz, jaká bloudění ji čekají. A nám zas pověz, kdo tě vysvobodí. Chceme všechno znát. Já vyjevím vám, po čem toužíte. Dřív povím tobě, Ío, obludné tvé pouti. Až překročíš tok, jenž dělí souši, k slunci východu pak ohnivému zaměř kroky své a přejdi šumné moře. Dorazíš pak do daleké země, v kraji, kde poblíž slunečního pramene jsou sídla černých tvorů smrtelných, kde teče kalná řeka Aithiops. Ty podél jejich břehů dorazíš až k peřejím.
Tam Nil, kde vylévá svou svatou vodu k pití lahodnou. V trojhranou nilskou zem tě povede ta řeka, kde máš teprv založit i ty, i rod tvůj velkou osadu. Nuž z toho rodu vzejde potomek, jenž bude slavný lukem, odvážný, a ten mne zprostí mého trápení. Tu věždbu titánovna pravěká má matka Tchemis zjevila mi kdys. Jak se to stane? K tomu bylo by mi třeba mnoha slov. A zvýšli to, věř, dívko, nebudeš mít z toho zisk. Hoj, kupředu, hoj! Zaspálí mne horkost a šílenství žár a opět mne bodá ten střečku v hrot. Mé zděšené srdce mi buší v hrudi, mé oči se stáčejí dokola kol a zběsilý dech a šílenství zlé mě z dráhy štve zas a máte mi řeč. Má skalená slova jsou v příboji vln, zlé záhuby slepou chýčkou. Je-li kdo chudý, je-li kdo prostý, netouží nikdy po vzácném sňatku. Schrbí ho bohatství, skruší ho pýcha, duši mu umrhnou do divných svatků. Sudice svaté, nedejte nikdy, abych se stala milenkou Božou. Velebné sudice, nedejte nikdy, abych kdy propadla Diovu loži. Io, předešťastná Io, trnem nad tvým osudem. Bez lásky se s matkou stala, stíhá tě trud za trudem. O, nebojte se! Zeus, spupný sic, též bude ponížen. On ke sňatku se bude chystat, ale sňatek ten ho zbaví vlády, z trůnu smete ho. Jak ujít pohromně, to nemůže mu jasně odhalit žádný z bohů, krom mne. Já vím, co bude. Vím i, jak lze vyváznout. Ať jen si sedí teď tam na svém trůně, troufalosti pln, ať na oblačný hrom se spoléhá a mává v rukách střelou ohnivou. To nic mu nepomůže, aby se trůn jeho časem strašně neskácel. Ty hrozíš Diu tím, co bys mu přál. Říkám, co chci a co se stane též. On bude muset snášet, věřte, sám, větší a mnohem horší útrapy. A neděsíš se takto hrozit mu? Stihne tě trýzní ještě strašnější. Ať stihne, na všechno jsem připraven. Mě Zeus méně ještě je než nic. Ať si jen jedná, vládne, jak si chce, ten krátký čas. Však dlouho nebude už bohům panovat jak tyran zlý. Však ejhle, Diův posel přichází. Bůh Hermes, věrný sluha olympský. Ty, jenž se proti bohům prohřešil, dal synům smrti četné výhody, slyš, k tobě mluvím, ohně zloději. Můj otec káže, aby spověděl, a jasně, bez hádanek. O sňatku, jímž má být zbaven vlády, neboť prý se chvástáš, podrobnosti, že prý znáš. Tak mluv a všechno pověz. Nepřej si,
abych snad musel Prometé zas sem chodit, žebrat o tvé tajemství. Mluv jasně. Vidíš, pána Olympu obměkčit nelze tvými průtahy. Ta řeč je přísná, plná spupnosti. No ovšem, vždyť si Bohu služebník. Snad nemyslíš, že strach jen nahnat chci těm novým bohům. Toho naprosto jsem dalek. Ale co se tebe tkne, zas odkvap cestou, kterou přišel jsem. Co chtěl bys zvědět, nezvíš ode mne. A buď si jist, že nechci vyměnit nikdy tvé štěstí za své neštěstí. No ovšem, asi lépe otročit zde této pusté skále, nežli být snad věrným poslem otci Diovi. Jsi ironický, ale jaký div. Kdo drží výsměch, vysmívá se též. Jsi zdá se pyšný na tento svůj stav. Já pyšný? Na té skále kéž bych zřel své nepřátele. Jeden z nich jsi ty. Což můžeš obviňovat snad i mne, že jsem ti někdy nějak ublížil? Nač třeba mnoha slov. Já všechny vás mám v zášti, kdož jste k tomu přispěli, že za své dobro takto trpím zde. Ty neumíš být asi rozumný. Jak chlapci se mi stále vysmíváš. A nejsi chlapec? Věru nad chlapce si bláhovější, v skutku čekáš-li, že se snad čeho dovíš ode mne. Vždyť není trýzně, není prostředku, jímž by mne mohl přimět Zeus sám, abych mu zjevil dřív to tajemství, než uvolní má pouta hanebná. Nechť metá tedy žhavé blesky své a bělokřídlým sněhem, nebo též svým hřměním podzemním vše převrací a mísí. Z toho všeho nikdy nic mě neoblomí, abych prozradil, kdo má ho z jeho vlády vypudit. O, Prométe, rozváž, může-li ti nějak prospět toto chování? Všedávno rozmyšleno, zváženo. Ty bláhový, přec znovu uvažuj. Ty strasti zde, ty budou bez konce. Marně mne obtěžuješ řečí svou. Jakoby s těmto skalám domlouval. A nemysli si, že se zaleknu, kdy vůle Diovi. To nikdy ne! Marně bych plýtval slovy, jak se zdá. Tebe se netkne nic. A hrozbami tvé hrdé srdce nelze obměkčit. Ty nechceš povolit mým domluvám. No, rozvaž, jaká bouře, jaký vír tě stihne hrůzy, které neujdeš. Zde skalnatý ten útes rozdrtí můj otec hromem, bleskem bouřlivým. Tvé tělo skryje v jeho sutinách a budeš pohřben v náručí těch skal. A dlouhý, předlouhý čas uplyne, než budeš na světlo zas uveden. A orel, okřídlený Diův pes, krvavý dravec, bude celý den ti drásat tělo v cáry veliké. Ten nevítaný, hrozný hodovník přilétat bude hltavec a pást se na tvých játrech zčernalých. A nečekej té strázně konec dřív, než by se nějaký bůh vyskytl, jenž by tvé trápení vzal na sebe a do podsvětních mrákot sestoupil v hlubokou, temnou propast Tartaru. Rozvažuj tedy. Není chlubný tlach a smyšlenka, co pravím, pravdivá. Až příliš pravdivá je tato řeč. Diova ústa nedovedou lhát a všechno splní. Ty se rozhlédni, buď rozumný a nedomnívej se, že nerozvážná smělost prchlivá je lepší nežli zdravá rozvaha. Myslím, že nejsou nijak nevhodná Hermova slova. On tě vyzývá, bys nechal nerozvážné smělosti a vyhledával moudré rozvahy. Poslechni, hanba přeci je, když moudrý vzdoruje. Není však hanba snášet kruté zlo, jímž od svého soka je stižen sok. Ať si jede jen na mne ohnivý šíp, ať stihne mne klikatý Diův blesk,
a hromů a vichrů zuřivý vztek, ať proráží vzduch a v základech svých a útrobách třese se zem. A divoký příval mořských těch vln, ať rozmetá dráhy nebeských hvězd, a z výšin, ať krutý osudu vír, z Diova rozkazu v bezednou noc mě Tartaru srazí. Marno je vše, on přece mne neusmrtí. Takové záměry, takovou řeč lze slýchat z šílenců zuřivých úst. Nebyla celá ta honosná řeč projevem šílenství? Odstupte však, soucitné, dojaté trýzní těch muk. Odstupte, vzdalte se rychle z těch míst. Ať hrozného hromu strašlivý řev srdce vám neschvátí v mrákotnou noc. Co z jiného mluv, co z jiného rať, chceš-li nás přemluvit? Těchto však slov, těch herme, věř mi, nelze nám snést. My ponesem s ním, co strpěti má. Jsme zvyklé toho vždy v zášti mít, kdo zrádcem se stal. A k tomu se přimknem, kdo zrádcem se nestal. Však na mysli mějte, až stihne vás zlo, co sami jste chtěli. A na osud svůj pak nechtějte naříkat. Neviňte zas z té pohromy Dia. Jste viny tím vy. A víte to dobře. V to záhuby síť, jež nikdy nekončí, upadnete. Již chvěje se zem, již stemnělo vše a hlubokým rachotem duní hrom. Hle plazivých blesků planoucí zář se rozlévá nebem. V kotoučích prach se zdvíhá do výše, vychrů pak všech se roztančil van. Jak pospolu v boj se divoce pouštějí ze všech stran a splývá ve změti moře i vzduch. O, již je to zde ta děsivá bouř. Země, má velebná matko, o ty, ty svaté nebe, kde světla je zdroj. O, vy jste, jak bezprávně trpím. Titáni, krví se mnou zpříznění, vystálí věrní svědkové mých muk v té nehostinné horské pustině. Hle, vzešel naší sudby nový den. Ne pro úlevu strastí vyslal nás sem krutý vladař na Kavkaz. Chtěl tak jen naše muka dovršit. Mráz, sníh a jíní, rosa, déšť a led. A za dne poledního slunce žár nám kruší těla mnoho tisíc let. Mé údy stuhly v želez obětí a nitro nekonečnou útrapou. O slunce, zvěstuj smrtelným zas nové radosti a bolesti a nesmrtelným nové požitky. Co neseš mě? O, vím to. Třetí den je zas a hnusný Diův průvodce, ten dravec s ostrým křivým zobákem a zahnutými spáry přiletí
a játra bude mi zazdrásat a na mých útrobách se bude pást. Já sám si živím strážce strašného a mučitele. Přitom nemohu hnout údem, abych dravce odehnal. Jak toužím smrtí dojít konce muk. Však marně, marně, nesmrtelný jsem. A smrt mne míjí z vůle Diovi. Ty trpíš slavně za své zásluhy, které jsi zjednal o smrtelný rod a za svůj odboj proti Diovi. Náš pád byl trpčí. Prospěl jenom těm, kdo vlády nad světem nás zbavili a uvrhli nás v těžké otroctví. O, bratři, dobře vím, jak trpíte a jaký trest vás všecky postihl. Kéž byste byli moudře poslechli mé věžby, kterou jsem vás varoval, když jste se k svému činu chystali. Kde vládne síla, právo neplatí. Je marné po účinku radu dát. Byl jsi moudřejší a přece neušel jsi ani ty hrozné pomstě Diově. Byl jsi však přece šťastnější než my. Tvých muk a strastí úděl žalostný se brzy dokoná, jak víš ty sám. Když se však skončí naše ponížení? Titáni, nestrácejte naději. Já ve svých snech jsem vídal také vás, o bratři nespoutané, svobodné. I vám, ač nebyl-li to klamný sen, jak mě se čas již v prsku naplní. Slyšíte jitřní pozdrav šedivce, jenž spěchá ke svým hodům krvavým. Orel, hle! Jak rozevírá zoban zahnutý. A na svou kořist zaměřuje let. Hle, už se zvolna snáší níž a níž, aby pak střemhlav padl na svůj lup. Co to? Teď svěsil náhle krk a klesá s bezvládnými křídly. Hle! Je mrtev, v jeho těle vězí šíp. O, slunce, slavně si dnes vysvětlo. Mé osvobození je na blízku. Kdo jiný, bratři, má tak jistý šíp než Herakles, ten pravnuk pramatky argolské Io, Diův rozenec a tchébské Alkmény, toť jistě on. Ten, ve kterého po tisíce let jsem doufal s touhou uprostřed svých muk, že přijde, že mě zbaví okovů a všeho zla. O, ten je nyní zde. Já jsem nic netušil v uplynulých dnech, že se už blíží. To útrapy mi zakalily bystrost rozumu a oslabily věštecký můj um. Teď věřím opět, neboť jasně zřím v tom orlu důkaz jeho příchodu. Ne, neklamu se. Pohleď, přes skály se dere kdosi vzhůru na vrchol. Aj, toulec se šípy má na zádech, lví kůži přehozenou přes plece a v levé ruce nese mocný luk. Toť jistě onen střelec nechybný. Buď vítán, odporného otce synu, mně nejmilejší Herakle. Kdo jsi? Ty, že si troufáš odporným zvát mého otce nesmrtelného, jenž vládne nad bohy i nad lidmi? Ptáš se, kdo jsem? Jsem starší nežli on, tvůj otec, a kdysi také mocnější jsem býval, než se zmocnil násilím své vlády ten tvůj otec Zeus. On takovým se synem ukázal, že svrhl z trůnu otce vlastního a ve tmách Tartaru ho uvěznil. On zahubit chtěl lidský rod a za to, že jsem já jej zachránil a povznesl, mě takto trestá. Víš, už nyní, Herakle,
Víš, kdo jsem? Ty jsi Prometeus. Vím to. Vím. Já poznávám z tvé řeči osud tvůj, o dobrodinče tvorů smrtelných. Co chvály zaslechl jsem ve světě a zkazek o tvých darech, uměních a vynálezech, jimiž lidský rod si obdařil, i o tvém odvěkém a velkém utrpení. Tedy tak si trestám. Chápu trpkost tvou i hněv. O, pověz, čím ti mohu prospěti, že jsi mě jmenoval svým zachráncem. Tvé kroky vedl osud na Kavkaz, abys mě vysvobodil. Takový ti úkol v osudu mém určila ctná Moira, dcera noci, mocnější a starší, než tvůj otec Zeus jest. Hle, zabil zdravce, který stravoval mé síly, zbavil si mě nejhorší z mých útrap, diem za trest seslaných. Apolon vedl k cíli střelu mou. A chce-li tomu osud, vyplním, co je mi určeno, a tebe osvobodím, Titáne. Řím Herma, posla bohů na zemi se snášet. Jakou asi nese zvěst? Tvůj osud, Promété neblahý, se ještě nenaplnil. Nejásej, že bez Diovy vůle jeho syn tě zbavil pout a orla. Provedl jen to, co ustanovil sudby řád. Však setrváš-li dále ve vzdoru, tvých útrap konec ještě nenastal. Chce sobě za zásluhu přičítat Zeus, co jeho syn mi prokázal? A čím zas hrozíš, Diu v Byřici? Bláhový, myslíš, že by Herakles byl mohl zabít orla, okovy ti strhat z údů, kdyby Zeus sám byl nedal souhlas k jeho konání? Neslyšels hromutevné dunění, jímž jasně vůli svoji projevil? Jak snadno byl by mohl zadržet šíp v letu nebo ruce v rozmachu? Což pak tě pranic nepoučila ta muka dlouhých tisíciletí, abys byl rozumnější, mírnější? A poučil se on snad, aby byl, co vladař světa, spravedlivější? I boží rozum léty vyzraje. Soď spravedlivě, sily moudrý, tak, jak hlásáš o sobě. Vy, Titáni, jste světu v jeho drsných začátcích, kdy s právem vládli sami suroví a drsní soudce. Svět se změnil však. Po dobách neladného chaosu v něj vešel řád. A vy jste nechtěli jej uznat. Chtěli jste žít svévolně a vzpůrně podle hrubých choutek svých. A jak jste vládu Dia přijali? Ne s mírem, ale vzpourou šílenou. A ty si, Promété, uznal sám, že byla bláhová a zločinná, když se k nám, novým bohům, připojil. A přesto zachvátil týž vzpoury duch i tebe. Lidi zkáze propadlé, jež mělo lepší plémě vystřídat, si povznesl a jako by si spřál je učinit i bohům rovnými, dal s jim i oheň, který ukradl s nám nebešťanům. Ale Zeus věc je milostivý, zmoudřel vítězstvím, jež utvrdili věky nesčetné a hodlá prominout vše tomu,
kdo se pokoří. Co žádá ode mne? Zjev tajemství, jimž hrozíš Diovi. Jak? Mám se vzdát té zbraně jediné, již mohu nepřítele překonat? To vědomí mě stále sílilo v mém utrpení, že se jedenkrát i jeho vláda může skoncovat, že může přijít kdosi mocnější a do podsvětí jeho srazit zas. A já, že jediný mám moc tu věc, buď nechat přijít, nebo odvrátit. Mám nyní prozradit to tajemství, aby se mohl chránit před pádem? A co mi za tu službu nabízí? Již ulevil tvým strastem, ukončil tvá krutá muka, ještě krušila až k smrti. Ovšem vyrvat podsvětí tě nemůže. Ty jsi mu propadl svou sudbou, kterou zvrátit není sto. Leč najde-li se Bůh, jenž za tebe se hodlá do podsvětí odebrat, jsi svoboden. A pocty veliké se ti má dostat v naší družině. Chceš-li však mlčet zatvrzele dál, veš můžeš doufat, ještě krutějším, než dosud trestem budeš postižen. Oj, věru zmoudřel za ta staletí tvůj velkodušný otec, úskočník. Já mu mám říci, čím je ohrožen, a on mě nechá úpět v temnotách. Ne, nepronuvím. Byl bych bláhový tak svému nepříteli posloužit a sebe odsoudit tím na věky. Což by se nějaký bůh odhodlal dát nesmrtelnost za mou svobodu? Jsem na rozpacích, co ti poradit. Že by se někdo z bohů za tebe chtěl obětovat, v to já nedoufám. A přec je sladké chovat naději. O, Promété, co ti pomohou teď tvoji smrtelníci, pro které si tolik strašných útrap podstoupil? Tvůj přítel, Promété, promluvit chce také k tvému dobru. Netřeba mi dokládat, že jsem ti přítelem, mé skutky mluví za mne dost. Jsi právem pyšný na dobrodiní, jež si kdys smrtelníkům prokázal. I já bych mohl bez marnivosti cos o tom říci, prokázal jsem jim sám také mnoho dobra za krátký svůj život. Ale Promété, věř, ta moudrost, ke které jsi je pozdvihl, je moudrost lidská, krátkodechá jen. Jsou tíhou smrtelnosti zasuti a zaslepeni tak, že dokonce tvých darů, které si jim laskavě dal k jejich dobru, zneužívají a zlo a špatnost jimi páchají. Ty jsi jim dal oheň, aby prospíval jim při všech pracích. Naučil jsi je kov jim připravovat z rudy, z kovu pak zas k práci nástroje a bylin moc si lidem zjevil proti nemocem. A oni ohněm zkázu působí a kovem podplácejí, zrazují a zraňují a vraždí. Bylin moc se stala skryté smrti nástrojem. Nu pověz, nebylo by bývalo snad lepší, kdybys o něch darů svých jim nebyl dával? Nebo kdyby je byl raději Zeus vůbec zahladil a stvořil jiné plémě, zdárnější? Je bolestné, co říkáš. Přece však nemohu odsuzovat lidský rod. I zabíjet je nutno, mají-li být dobří šťastní. Páchají-li však, jak pravíš, mými vynálezy zlo, jsem na vahách, zda vinit mám jen je, že takto jednají. Kdo učinil je tvory špatnými? Kdo přivedl zlo na svět? Vzešlo ze smrtelníků? Či jen je nevědomky přijali, když už tu bylo, kým si stvořeno? Však jsou-li špatní z nevědomosti, je třeba poučovat nerozum a kde je nutno také potrestat, ne však hned zatracovat celý rod. Mám naději, že rozum zvítězí.
a lidstvu lepší život nastane. Tvá řeč je moudrá jako činy tvé a třeba zajatcem si Diovým si šťasten přec, protože sémě moudrosti si položil do srdce lidí. Věříme i my, že lidstvo hodno bude tvojí oběti. Jsi volný, volný božský titáne, a oheň, který jsi lidstvu daroval, ať plane dál, ať rozrastuje noc, ať lidský duch jde za tím plamenem, až tam, tam nekonečnou výši Diovu. Neb není hranic, není obor.